Chlapi, 16. 17. listopadu jedeme do Londýna. Jupi. Převýchova mladého šlechtice v Šaška. To vše za trest a v 7 obrazech. A to je všechno o té hře. Ta hra není o tom, nebo nějak to není žádná detektivka, že vlastně my si spíš spolu tak hrajeme, že to je o tom vztahu těch dvou, který se vyvíjí během toho představení. Mám spoustu oblíbených míst, ale úplně první, když si vzpomenu, ale i chronologicky v tom představení, který nastane, že když já řeknu, vy jste vystudoval univerzitu, vy, a táta si na mě, a to nebylo naplánovaný, a v jedné repríze si na mě podíval, dělal, a mě namazal na chleba. A já od té doby to dělám vždycky, já si vždycky vzpomenu na ten, když se to stalo poprvé, jak tě to rozesmálo, že... Samozřejmě, že jsem vystudoval univerzitu, já. Tak je rostomlý okamžik, kdy začal Vladimír imitovat svoji maminku. A ten, kdo jeho maminku zná, tak to je tak přesný. No, protože na matku a na zvířata jsem opravdu dobrý. Já tam dělal takovou opici a táto. Až dobrý, ten výraz, dobrý. Tak mě ale do mě dal jako pozitivní připomínku, a občas bývají i negativní. Ne. Ale to je fakt, to stojí za to, že to tady těchto kontaktů je v tom představení strašně moc, který vystačí na samo o sobě na další jako zážitek, který když člověk má čas přestat nebo nemusí vnímat tolik děj té hry, nebo ty situace, může se zaměřit na ty naše hry, tak to je ještě vlastně další kus toho představení. A teď zkus bez křídel, jenom si tak... Ano tak, jenom si tak zakruž. No. Lidským publikem mám já osobně krásné zkušenosti vždycky, ale... Uvidí, no nevíme, my jsme samozřejmě vlastně napjatý, bych řekl oba dva. Lehce. Kvůli tomu. Chceme... Nic jiného, než hrát to, co hrajeme, tak nám nezbývá. No, že? A hrajeme to dobře, takže... Takže to bude skvělý. The Jester and the Sun. God bless the Queen.